Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa z kanálu Tesla Airsoft, konkrétně z akce Fort Benning, kde bylo spoustu těžké techniky, helikoptér a spoustu fajn lidí a skvělá atmosféra. Toto video bude konkrétně z bodu, na který jsme byli vyslaní, aby jsme ho chránili, byl to bod Uran a o tom vlastně bude celé tohleto video. Takže já vám přeju hezkou podívanou a video si užijte, zatím čest. Vemte Filipovi pušku někdo, ještě jeden a můžeme vyrazit. Pojď, dělej. Ale na tom Uranu to vypadá, že to tam je pod tlakem. Takže vystoupíme z auta. Filip s Márou, první pointmení. Vybíráte místo. Děláme rekru. Rozumíme? Jo, ano. Když se takovou konstrukce vlomí. Ty kurva. Kde drát? Drátci, jo. Filipe, jak to vypadá? Úsporný režim. 92 metrů. 140. Tímto směrem. Jo, víme. Bacha, máme kontakty na 6, jo? Počkej. Trošku, no. Dík. Jsme si opočuli. Přesně. Bylo nám Kler? Silas? Filipe, počkej, prosím tě. Pojď dolů. Ukaž mi směr, teda, kterým jdeme. Tak. 80 metrů, 89, 90 metrů. Máro. 9. hodina Máro. Máro, tvoje 9. hodina, směr postupu. Jej, Brtej! Mám! Sorry. Ty vole. Mediální! Jsou červený. A to je kontakt. To jsou mrtvoly, nebo co to je? Teď jsem vysadil až na červený. Ale jsou tam i mrtvoly mezi něma. Obíhají nás zleva! Zleva, bacha! Obíhaj zleva, jo? Obíhaj zleva! To budou naši modří snad. Já to obíhám zleva, jo? A jdeme. Jo. Bacha, ať to nejsou enemy. Jede sem bevko červený. Bevko červený? Ano. 12. To bude nějaká legrace. Velká co to byla, protože to bevko červené chtělo přímo ke mně. Bevko projelo, aniž by si mi kdokoliv všimnul, jenže byl problém v tom, že záhy zastavilo a bylo vidět, že hledá místo na výsadek. A zkuste si tipnout, kde ten výsadek proběh. Přesně, přímo přede mnou. Problém byl v tom, že jsem měl pouze snipu a sokoma.
Snipa sice je nastavená na 2,3 joule, ale i tak to byla krátká vzdálenost, abych střílel na takovouhle vzdálenost. Takže Socom měl práci. Jelikož borci vůbec nevěděli, kde jsem a mířili asi tak 15 metrů vedle mě, tak jsem věděl, že jsem na řadě a chtěl jsem toho využít. Mám? Jelikož jsem se dozvěděl při návratu na základnu, neboli mrtvoliště, že mi zamrzla optika, takže snipa byla nepoužitelná, tak jsem si řekl, že si vezmu drona a natočím pár záběrů. Vys nahoře na kartě, kdybyste se chtěli podívat na video. Přičemž jsem se dozvěděl, že uran je stále pod tlakem a je tam jeden výsledek za druhým, takže jsem neváhal, vzal jsem M4 a šel jsem kluky podpořit. Koblok, tady letec 3 na uran, nepřátelské vozidla, 3 týmy útočí. Ty vole, neříkej, že nemáš, ty vole. Aha, jsi to nedostal teďka. Co? Teď jsi to nedostal, jo? A však jsem tě zabil. Cože? Může chcípnout jeden, ne? Ty vole, ty děláš prdel, ne? Tak to dělal pí. Takže já děkuju, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Taky bych chtěl poděkovat za překročení hranice 500 odběratelů. Chystám nějaký video a nějakou soutěž. Dík za sledování.
Tesla Airsoft se loučí. Čau.